Ještě jsem nenašel cestu, po které mám jít životem, kdy budu obdělávat zelené pole. A prostě ještě jsem toho strašně moc nestih. A když se to stane a na konci je modlitba, je toho tolik, co k udělání, uvolní mne proběh, který je třeba ještě vyhrát. שרציתי לעשות, את בטח תסלחי לי גם בשנה הזאת.